Jsem strašně rád, že jsme splnili ten jeden cíl, co jsme si řekli před zápasem jako celý klub, že chceme opět naplnit halu. A za to chci všem poděkovat, že udělali super kulisu, tak jak si myslím, že by to mělo být a vždycky tak bylo. To je ten první dojem, no a potom škoda, že jsme to nedotáhli aspoň na tu remízu, nebo kdyby byla výhra, tak je to úžasné, protože jako soupeř byl silný, to jsme věděli. Asi neproměnili ani šanci, my jsme v druhém poločase nedali nějaký čistý skoč, včetně mě, a to asi rozhodlo, možná potom menší důraz v obraně, kdy oni prostě ten střed mají fakt dobrý, prostě řežou to a to musíme potom do toho dalšího zápasu, to musíme dělat úplně stejné. Obranu si myslím, aby se nedostali 34 gólů jako dneska a potom to pro ně mají šanci, i když, jak říkám, se nedali 33 gólů, což proti takovému celku je super, ale mohlo to být i víc, proto jako pro ně mají šanci a obrana.